Toto video vzniklo za podpory členů kanálu. Děkuji. Ještě než tohle video začne, chci jenom říct, že mám nové hrnky. Je to takový jednoduchý doodle styl s tunou obrázků, které nějak odkazují na můj kanál a videa, a řekl bych, že vypadají vážně skvěle, takže jestli o ně máte zájem, v popisku videa je odkaz. Musím ale tedy pro svůj klid bohužel upozornit na to, že na nich je jedna malinká chybka, u které nemáme ponětí, jak přesně se stala, ale věříme tomu, že nijak neubírá celému vzhledu. Dole 1.9 je vytisklá špatně, takže jen chci, abyste to věděli. Ale jinak ty hrnky podle mého vypadají vážně, vážně skvěle. Takže jo, zhůru na video. Zdravím všechny pixely, mé jméno je Pixelores a já vás vítám u dalšího Ztraceno v překladu. A tentokrát se podíváme na vtipy od vás. Vybral jsem několik vtipů z komentářů a jo, pokud se uvidíte v tomhletom videu, doufám, že jste rádi, že váš vtip se dostal do videa. Pokud se neuvidíte v tomhletom videu, nic to neznamená. Znamená to jenom, že jiným vtipům jsem se bohužel zasmál trochu víc. Takže jo, asi tak. Takže se pustíme do toho prvního. Víte, co nemá rád Zeus? Diakritiku. Okay. Víte, co Zeus nechce? Hotovost. Já bych si peníze klidně vzal. Je skvělý, že tohle je prostě vtip, který funguje úplně perfektně v češtině. Diakritika. Chvíli mi to dalo, než mi to došlo. Přiznám se sám, chvíli mi to dalo, než mi došlo, co tam ten vtip je. Tenhle je trochu temnější, ale uznal jsem, že ještě není přes hranici. Co mají společného Vánoce a tornádo? V každém případě máte stromek v obýváku. Nebo auto. To je lepší na jednu stranu než Vánoce. Třeba dostanete auto. Je temný na jednu stranu. Co Vánoce a bouřka? Takže ve vašem obývacím pokoji je bar. Jo? Hele, při hodně silný bouřce by i ten bar mohl být technicky vzato ve vašem obývacím pokoji, takže brát vám to nebudu. Šermen. Co Vánoce a bouřka? No, mají se dobře. Jaký je rozdíl mezi traktorem a mrazem? Když vám přejede mráz po zádech, alespoň to přežijete. A tohle to je můj z toho humoru, to je skvělý. Jaký je rozdíl mezi sklenicí a polevou? Alespoň pokud máte rýmu v páteři, přežijete. Já si nejsem jistý, pokud bych měl rýmu v páteři, tak mám pocit, že ta smrt už je téměř jistá, ale ješr. A je dobrá otázka, jak je rozdíl mezi sklenicí a polevou. Poleva teče, zatímco sklenice ne. Můžu dát polevu do sklenice, ale můžu dát i sklenici do polevy. Jo. Jdou jednooký a slepý navštívit babičku. Jednooký si vypíchne oko, povzdechne si a říká: tak jsme došli. A slepý na to: ahoj, babi. Prostě... Proč? Ok, šer. Chodí za babičkou plačící a slepá. Jednooký protočí oči. Povzdechne si a řekne: jsme. A slepec křičel: skvělé. To je celý ten vtip. Jednooký protočí oči. To by mohl být celý ten vtip. To je ta nejlepší část celého toho. Geniální. Tenhle je trochu temnej. Holčička říká mámě: jdu se hrát s kamarády na Jana Husa. Dobře, tak upaluj. Tohle je asi můj oblíbený. Perfektní. Naše holčička říká: budu si hrát s kamarády v Jan House. Dobře. Spal to. Jan House byl můj oblíbený seriál. O doktorech a Honzovi, však to znáte. To zní jako pohádka o doktorovi a o doktorovi a Honzovi. Yep. Když jsem se včera vracel opilý domů, potkal jsem cestou faráře. Zamračil se na mě a řekl: vydal ses špatnou cestou, synu. Tak jsem se vrátil zpátky do hospody. A to je relatable. Včera jsem byl u dveří, když jsem se vrátil domů opilý. Naštval se na ně a řekl: no,
to není dobré. Vrátil jsem se tedy ke stromu. Prostě včera byl u dveří, naštval se na dveře a řekl, to je blbý, praštěl těma dveřma a šel zpátky ke stromu. Třeba šel zpátky ke stromu, aby si vyrobil z toho stromu nový dveře. Lepší dveře, na který nebude naštvaný. A nad tím jste nepřemýšleli, co? Tenhle je tak hloupý, až je to vtipný. Hej, víš, co se stane bramborům, když moc chlastají? Jsou na keši. Víš, co se stane, když vypijete příliš mnoho brambor? Ovesné vločky. Jak se z toho stanou ovesní vločky? Ale technicky za to, když se nad tím zamyslíte, brambory se dají pít. Někteří z vás vědí, o čem mluvím, někteří ne. Potkají se na louce dva šneci a jeden povídá tomu druhému. My šneci to nemáme jednoduchý. Před měsícem mi utekla žena a tam ji pořád vidím. Chápu, protože šneci jsou pomalí. God, Jesus. Ti dva šneci se setkali v trávě, řekl si. Sešneky, to není snadné. Moje žena vystoupila z auta před měsícem a už ji nikdy neuvidím. To je smutné, to je hodně smutný příběh. Tomu se nesmíte smát. Pokud jste se tomuhle zasmáli, tak jste zlí lidé. Oh God. Manželé kanibalové zrovna dojídají večeři a muž říká, nebylo to dobrý. Žena se rozhněvá a křičí, ty jsi moji maminku nikdy neměl rád. Mňam, mňam. To není vtipné, řekl muž na večírku. Ty nejsi moje matka, zvolala štvaně. Nejspíš není, popravdě. Jo, zase musíte to brát tak, že nejspíš to není jeho matka. A to není vtipný. Oba mají pravdu. Není vaše kočka dostatečně hebká? Dejte ji aviváž, zaručeně zhebne. To jsou ty starý reklamy, vždycky. A ne, teďka půjdeme od tématu trochu. Pamatuje si někdo z vás Azurita? Byl to, myslím, králíček. Buď králíček, nebo zajíček. Myslím, že králíček Azurit. To mě pronásleduje v nočních můrách. Do dneška. Prostě mě ten maskot strašně znepokojuje a nevím proč. Je vaše kočka dostatečně měkká? Dejte mu jemnější texturu a slíbila, že zhubne. Jo, to dává perfektní smysl. Jemnější textura, jemnější hubnutí. A vyváž. Nicméně, já doufám, že vám tohleto video přišlo zábavný. Doufám, že jste si užili vtipy, který jsem vybral. A děkuju všem, kdo přispěli do komentářů. Děkuju všem, kdo se dostali do tohle videa. A děkuju všem, kdo se koukal. Můžete dát like, můžete cokoliv chcete. Znáte to, děláme pořád to samý. Pořád to je jenom like, sdílení, odběr, zvoneček, ty klasické věci. Už si to pamatujete, já to nebudu říkat. A zatím se mějte a smějte se dál. Bye bye.